po 7 VLT. Jeď na dovolenou do Miami. Navštiv Ameriku. Navštiv USA. Jeď do Moskvy, vole. Há, jak zmrt. Jak zmrt. Yeah. Podívej, ho, jsem super kluk, jsem high jak strop, jsem high jak zeď. Vyšel jsem ven a jsem sundaný jak obraz. Zraněný, ale nepomůže obraz ho bydla. Pas jak v obřízku, ho, já fakt nemám obřízku. Vole, já jsem super tuk, šípa luk, jsem zvědavý na válku, válka. A sledoval mě fakt retard, ho. Blok je vážně teď, blok je vážně kouk, blok je vážně strop, proč mluvíš zle jak zmrt, bej super pes jak bomb, byl jsem venku, proběh boom, byl jsem venku, proběh hype, ho, já jsem vážně happy z ho, můj track si zlomil krk, mám léky jako moto ho, tvůj odklok byl fakt podvod ho, jsem sám. No a pusta, to byl extrém. Ty jo. Chceš pustit všechno dohromady? Mandaly práky nebo chceš si postavit? No a pusta, pusta. Cítím, jak mě to mění život, píše Chicken. No to je ale...